setkání s Jirkou Lábusem? Jak jste se vlastně dali dohromady? To mi ani nepřipomínejte. Promiňte, já se musím zapálit. Trošku jsem rozrušený z té otázky, když já jsem čekal, že jednou padne. A už je to tady. No, dobře, no. Já jsem byl teda zvědavý hodně, když jsem se dozvěděl, že něco tady je. Něco tady prostě na té zemi v Čechách je něco divného. Nedá se to pojmenovat. A tak mě to zajímalo, co to je. A tak jsem se pídil, ptal jsem se a pak mě teda stopa zavedla až do Liberce. Tak jsem se tam šel podívat a viděl jsem to. Proti mě lev. Já lovec beze zbraní. To mě jakási podivná chlupatá tlapa vytahuje vysoko nad strom. A já vidím obrovskou, velikánskou opici. Co vám mám říkat, 10 let jsem musel žít v Africe. Cedíte, že jsem smutný. Nezatelefonuje. Nenapíše. Jako bych slyšel milý roztomilý hlásek. Asu, že by... No Asu je tady, u nás doma. Ano, Čechá. Ale no tak Asu, všude žijí lidé. Viděl jsem to něco zvláštního, takového narůžovělého, načervenalého s velkou hlavou. To tam čnělo na tom jevišti. A nevím, něco z něj šlo takového podivného, že jsem neustále vlastně musel na něj koukat. Dělej zajíce. Dělej zajíce. Dělej zajíce. A dělej zajíce. Ale taky třeba dělej zajíce. Já jsem mysliven. A prchej. 2,5 hodiny mě to fascinovalo. Říkal jsem si, to snad není možný. No to je úkaz, takovejhle tvar, takovejhle patvar teda. Kde se to vzalo, opravdu? Jako, z čeho to vzniklo? Jo. A jestli to vůbec člověk. Ďáble. Ale tak tím, že jsem byl mladý, tak jsem právě se chtěl dopídit, co to je, kdo to je. A tak jsem se s ním dal do řeči a pak jsem ho začal tedy pozorovat, protože jsme spolu začali spolupracovat, vídat se častěji a častěji a častěji, až moc častěji. Ale pořád jsem si říkal, pořád mě něco na něm, nebo na tom, já říkám pořád na něm, jak kdyby to byl člověk. To není člověk, to je Lábus. A udělej Lábuse.